tam ve stříbrných horách, kde cesty končí pod sněhem a ledem, kde srdce slunkem po okřeje sotva stěží. Jdu do práce, mám radost. Tam se mají dobře ošlehané tváře. Tam je jim nejlíp. Miluju zimu a chladné počasí. Potřebuju hodně sněhu a hodně práce. Když je zima, měla by být zima. Záchranáři severských silnic. V sobotu ve 20:30 na Nova Action.